co bychom se báli, na prachovské skály, dudlaj, dudlaj, dá. Rum, pum, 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 do českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, dá. Ahoj kluci a holky, dobrý den rodičové. Teďka vám ukážu inspiraci, jak můžete uvázat uzly do velké uzlovací soutěže o pizzu. Budu měřit čas na tady těchto hodinách, takže za minutu a půl začínáme. Tady se můžete podívat, mám nachystané 4 špagátky, postupně budu vázat ambulák, ujaja, rybařák a osmičkový na té židli. Tak, jdeme na to.